Elementární analýza vlasů EHA je jediná efektivní metoda na určení hladiny a poměru 27 prvků ve vašem organismu. Tyto prvky mají vliv na fungování všech systémů a jejich nedostatek či přebytek mohou vést k porušení rovnováhy vašeho organismu a ve výsledku ke vzniku závažných onemocnění. Objednejte si sadu EHA na www.lifelinediag.eu, vyplňte dotazník, odeberte si vzorek vašich vlasů a odešlete ho do laboratoře v přiložené zpětné obálce. Po provedení analýzy obdržíte na vámi uvedené telefonní číslo a e-mailovou adresu individuální kód pro zobrazení výsledku analýzy. Pokud jste si objednali tištěnou verzi, obdržíte výsledek EHA také v tištěné podobě. Váš výsledek EHA můžete prostřednictvím panelu pacienta prodiskutovat s naším dietetickým expertem. Lifeline Diag. Jen vlásek vás dělí od plnohodnotného života.